Tak právě se nacházíme na Olšanských hřbitovech, kousek od kanceláří na Radce Úků se zajetí fan Praha, který jsou tady za zdí. Je to takový paradox, protože každý si myslí, že máme spousta času na to, aby jsme opravdu tu demokracii dopilovali tak, jak má být. Ale je za nám 25 let a zdaleka jsme se nepohli tam, kam bychom se pohnout mohli. Takže doufám, že to zvládneme dřív, než skončíme všichni tady. Česká politika by potřebovala uvést do praxe termíny jako accountability, good governance, rule of law. To jsou termíny, které nejdou jednoduše přeložit do češtiny, nejdou přeložit jedním slovem. Dalo by se to přeložit jako dobré vládnutí, zodpovědnost, vláda práva. Ale není to úplně přesně to, co to znamená v angličtině. Prezident Václav Havel kdysi řekl, že dokud v češtině nebudou tyto termíny přeloženy jedním slovem, tak nevznikne společenská poptávka po tom, aby se v české politice zavedly. Jsou to věci, které opravdu česká politika potřebuje. Namátkou jedna z věcí dozorčí rady. V České republice je dlouhá praxe, že do dozorčích rad státních podniků, které skrz které protéká ročně 600 miliard korun, tak do nich jsou nominováni bývalí politici, jsou to funkce, které jsou dávány za odměnu, jsou to jakési trafiky pro lidi, kteří o fungování těch firm a nějakou expertízu do těch firm, absolutně o fungování těch firm nic nevědí a žádnou expertízu do vedení těch firm nepřináší. A přitom je velmi jednoduše možné zabránit těmto trafikám přijetím jednoho zákona, který by specifikoval, jakým způsobem je možné nominovat členy dozorčích rad státních podniků. A tím se dostáváme k dalšímu receptu, který opět na stole leží. A to je přijmout zákon o financování politických stran, který by jasně řekl, kdo může dávat politickým stranám finance, v jakém limitu a za jakých podmínek. Centrum aplikované ekonomie v minulém roce udělalo výzkum, který ukázal, že všechny velké tradiční politické strany minimálně jednou překročily zákon, když přijali dar od subjektu, od kterého podle stávajících zákonů peníze přijmout nemůžou. To znamená, jak říkám, recepty by tady byly, teď jenom potřebujeme vůli, aby jsme tyto recepty přijali.